to je tvoje. Co? Ty lumpe. Tak co, vezmeš si to, nebo mi to necháš? Klasíček. Tak co s tím uděláš? Ty lumpe. No jo. Kamarádi, to si takhle v sobotu ráno venčíte psa. Chcete jít dom a vidíte tady toho smutného smajlíka. Normálně nevím, odkud to háže stín, ale prostě jako to je znamení, ty vole, z hůry. Smutný smajlík. Rád silnic. Mámo, kamže to jedeme? Na přehrajto.cz. Ne. Na ztracené kameny. A co tam jdem dělat? Jdeme se tam ztratit. Ne, jdeme najít právě. Jdeme je hledat. Tak jsem to zase popletla. Nevadí. Tak. Poznáváte ho? Tady toho pána? Tak, jo, jdeme na turu. Kamarádi, možná už jste mohli slyšet v autě, každopádně jsou Velikonoce a tak jsme se rozhodli, že si uděláme nějaký výlet, nějakou turu a máme najít nějaký ztracený kameny, to je dnešní challenge, tak uvidíme, jestli se nám to podaří. Tak, podíváme se, jak to tady vypadá. Takže, hledáme ztracený kameny pod bílým kamenem. Nějaký Trautenberg nebo co, Wolfenstein pod bílým kamenem, hvězda, nový malin, počkej, co, nový malin. Nad skřítkem, jelení studánka u kamenné chaty. Chráněná krajinná oblast. Dobře. Dobře. I ty kameny asi fakt jen tak nenajdem. Teďka jsme v nějakým skřítkovi. Bílým kamenem. Ale žádnej ztracený kamen tady není. Tady podle navigace. Co? Tady podle navigace. Kurňa, tak kudma se vydáme. Můžeme jít tady. Můžeme jít tam. A tam je co? Tak se budeme podívat tam na ty rozcestníky. Dobře, dobře. Počkat! Našel někdo ztracený kameň? Fakt, jo, už to vidím, ano, ano, podstracený kameny. Výtečně, tak cesta může začít, kamarádi. Tak, kamarádi, jsme na 12 a potřebujeme dojít na 11, která je teda tady. A 11 jsou ztracené kameny. Zde můžete vidět hororovou, brutální hororovou cestu. Jinak, co fakt úplně, jak to říct, co mě uchvacuje na tom novém telefonu, Samsung Galaxy S10 Plus, tak je právě ten styl téhle kamery, takhle, to je prostě mazec. Když to přepneme na tu klasickou, tak přece jen jako OK, ale tady to, kde to zabere ten širší úhel, širší pohled, to je prostě mazec. Tak jo. To je mazec. Tak jdeme, mimochodem, už nemůžu. Co? Artefakt? Ukaž to. Počkej. Co to je? Sníh. Co to je? Sníh. Ty brďo, v létě sníh. Jdeme do neznáma. Kdo najde jako první sněžného muže, nebo čarodějnici, nebo Jamambu, nebo Halinu Pavlovskou nahou, tak vyhrává zlatýho bludišťáka. Heřvit, hej, čověče, hele, první nějaká ta
mystická bytost, vidíte to? Vidíte to tam? Eli, vidíš ho? Ne, bubák. Vidíš ho nebo ne? Vidím. Půjdeš za ním? Ne. Proč? Půjdeš se podívat? Myslíš, že je to? Myslíš, že je to živý? No co to je? Sněžnej muž? Alešu. Ty trole jeden. Já ti dám prihoskopu, ať makar je lepší záběr. To je fakt, to by mohl být nějaký ten virál. Utopené dítě na Jesenicku v potoku. By byl virál. Cože to je, mámo? Pouč nás. Co, no tak vidíš, ne? Vyvrácený kmen. Cože to je? Vyvrácený strom, kmen. Vyvrácený. Kořený. Vyvrácený strom, kmen, kořený. Nádhera. Kurňa. Nádhera. No já už pomalu nemůžu. A jak daleko jsme vlastně? Už tam budem? No kdybys to zabral. Tak vlastně tam odsaď jsme přišli, ale já už nemůžu. Já potřebuji nosit, Peti, musíš mě nést. Já ti vezmu tu tašku, tady tu sexy taštičku a ty mě poneseš, domluveno? Batoh nemáme, já jdu s růžovým batohem, bundu nemáme, tak Editka je strašně duko, v maminčené bundě. No nevadí. Hej, já už ty kameny chci najít. To je, tady je převýšení, tady je převýšení. To s tím jsem taky nepočítal. Já potřebuju. To jsou ztraceny kameny. Tady je moc velký převýšení. Já potřebuju tu, jak se tomu říká, vzduchovou kapsu. Potřebuju. Potřebuju vzduchovou kapsu. Dobrý den, pane. Dobrý den. Tak, kamarádi. Blížíme se, pod ztracenými kameny už jenom kilometr a půl. Už jen kilometr a půl. Tady máme nějaké blbosti. Co tady máme? Co? Už tam nechcem, tam lezou brouci. Tam lezou brouci? Počkej, myslíš tady tohle? Střevlík. Fuj. Mamo, dáme. Je zima, tam lezou brouci. Já vidím před sebou trola. Troll jeskyní troll z Pána prstenu je před náma. No ještě do toho bána nevím. Alešku, máš botasky, nehoz do toho sněhu. Jo, pojď radši tady v hovnech, než po sněhu. Máme to, ztracený kameny. Hej, my už jsme daleko úplně. Hej, co to tam mají za klacky ti lidi? To jsou v Lidlu luky. Jako na jídlo? Ne. Hej, to nejsou ty kameny? Ne, ale to je nějaký pomník 1740. HP, nebo co to je? 1740. Že jsme šli. Ty kamarádi, já nevím, vlastně už tam jsme, já už fakt pomalu nemůžu. Už se normálně potím. Mám nějaký bordel v botě, kotě. A potkali jsme tady želvu v Krunýři, nebo co? Už nemůžu. A ta cesta vypadá nekonečně. Dívejte se. No, hororkor. A furt do kopce, furt do kopce. Pač na tec. Kamarádi, na posilnění. Cukr. Piško, tam idej. Taky máš na posilnění? Dáme si, že jo? Posilníme se. Zas žere. Jdeme dál, jsme posilnění. Piško, ten nezaslouží. Jdeme. Kamarádi, uběhli další asi 3 hodiny. My jsme ušli, já si myslím, že takových krásných 200 metrů. Ale Teď to přijde, tady je zadek, tady je posezení, Alešu, nech to, ergot, tady je posezení,
ale tady pak pokračuje cesta a já nevím, jak dobře to jako jde vidět nebo nejde, ale tady je teďka převýšení jak svině, tady můžete vidět, jak jdou lidi nahoře, a to je ale fakt převýšení jak hajzl, jakože fakt velký. Tohle nás čeká, ale teď půjdeme spočnout, že co? Co tady je? Banán, tady máš pro tebe banán. Tady tam máš nějaký citáty. Ty jsi nějaký citáty. Naše vlky a medvěda krmí blbeček. Dobře. Tak jo, jdeme spočnout.